Temné ukolébavky. AI True Crime Podcast, protože reální youtubeři nestíhali vaše tempo. Představ si severní Indii, začátek 2000 let, státy Uttar Pradesh, Dillí, Haryana, Rajasthan. A na policejních stanicích se hromadí hlášení, která na první pohled spolu vůbec nesouvisí. Co za hlášení? Pohřešovaní taxikáři a řidiči kamionů. Muži, kteří odjeli na běžnou jízdu a už se nevrátili. Rodiny čekali, volali na dispečing, chodili na policii a nikdo jim nedokázal říct, co se stalo. A auta? Ta taky zmizela? Přesně tak, i vozidla beze stopy zmizela. Žádná nehoda, žádný svědek, jen prázdné místo, kde měl být člověk a jeho vůz. Policie zpočátku tyhle případy vedla odděleně, jako běžný krádeže aut nebo útěky mužů od rodin, což se v tehdejší Indii bohužel taky stávalo. Takže se to zpočátku vůbec nebralo jako sérii. Ne, protože ty případy byly roztroušené přes několik států a tehdy si jednotlivé policejní sbory mezi sebou informace nepředávaly tak rychle jako dnes. Chvíli trvalo, než si někdo všiml, že se vzorec opakuje. Vždycky taxikář nebo řidič kamionu. Vždycky beze stopy. Vždycky zmizelé auto. To zní jako ten typ ticha, který je nejděsivější. Ne nějaká dramatická scéna, ale prostě absence. Člověk, který jednou ráno odejde do práce a domů se už nevrátí. A pak, jak vyšetřování postupovalo roky dopředu, se objevil ještě jeden prvek, který s tím zdánlivě vůbec nesouvisel. Nemocnice a soukromé kliniky v několika státech řešily podezřelé transplantace ledvin, prováděné mimo legální rámec, na lidech, kteří byli chudí a zoufalí a prodávali své orgány za peníze. Dvě zdánlivě nesouvisející věci. Zmizelí řidiči a nelegální transplantace. Přesně. A trvalo docela dlouho, než vyšetřovatelé pochopili, že za oběma stojí jeden a ten samý muž. Muž, který měl navenek jednu z nejdůvěryhodnějších profesí, jaké si dovedeš představit. Byl to lékař. Lékař, který se pohyboval mezi léčením a únosy. To je fakt těžký si srovnat v hlavě. Ano, a než se dostaneme k tomu, jak ho vlastně chytili, měli bychom se na chvíli zastavit u lidí, kteří se do těch policejních spisů dostali jenom jako čísla, protože byli to skuteční muži se skutečnými rodinami. Tak řekni mi něco o nich. O těch mužích, co jezdili s taxíky a kamiony. Bohužel, na rozdíl od pachatele, o obětech víme mnohem méně, protože dobová indická média se soustředila hlavně na senzaci kolem samotného vraha. Ale to, co víme s jistotou, je, že šlo o pracující muže, kteří živili rodiny svou prací za volantem. Řidič taxíku nebo kamionu v tehdejší Indii to muselo být dost nejisté živobytí. Bylo a právě to z nich dělalo snadné cíle. Byli to muži, kteří museli brát prakticky každou jízdu, co se naskytla, protože si nemohli dovolit říct ne. Jestli zákazník nabídl dobře placenou dálkovou jízdu mimo město, byla to nabídka, kterou těžko odmítneš, i když ti přijde trochu divná. Takže je to lákalo právě to, co jim mělo pomoct uživit rodinu. Přesně tak. A víme, že podle policejních odhadů šlo o desítky mužů, možná i přes 100, napříč několika státy v rozmezí několika let. Jména některých z nich se objevují ve spisech, jako třeba jeden taxikář jménem Kamal Singh, jehož vražda se later stala jedním z klíčových případů u soudu. To je aspoň jedno jméno, které z toho vystupuje ven, ne jenom číslo. Ano. A je důležité si to jméno připomenout, protože za každým dalším případem, o kterém budeme mluvit jako o statistice, je taky konkrétní muž, který měl ráno vstát, obléknout se, možná políbit ženu nebo děti a jet do práce s vědomím, že se večer vrátí domů. A nevrátil se. Nevrátil. A jejich rodiny čekali a nikdo jim dlouho nedokázal dát odpověď, kam jejich manžel nebo otec zmizel.
Některá těla se nikdy nenašla, protože byla, jak víme z pozdějšího vyšetřování, likvidována ve vodním kanálu s krokodýly, takže spousta rodin nikdy neměla ani možnost pohřbít svého blízkého. To je asi ta nejtěžší část celého příběhu. Ne samotný zločin, ale to, že spousta lidí zůstala navždy bez odpovědi, kam jejich blízký zmizel. Přesně proto bychom na ně neměli zapomínat, i když pachatel je ten, kdo se v příběhu obvykle stává centrální postavou. Byli to obyčejní pracující muži, kteří se stali obětí jednoho z nejchladnokrevnějších motivů, jaký si dovedeš představit, tedy zisku z prodeje jejich vozidla. Takže vraťme se k tomu, jak vyšetřování postupovalo. Zpočátku, jak jsem řekla, byly ty případy pohřešovaných řidičů vedeny odděleně a bez jasného propojení. Co je nakonec spojilo dohromady? Postupné hromadění podobných hlášení napříč státy. Když se policisté z různých okresů začali dávat dohromady, všimli si, že se opakuje stejný vzorec, tedy taxikář nebo řidič kamionu, který zmizel po zdánlivě běžné jízdě a jeho vozidlo se pak objevilo, prodané na černém trhu za relativně malou částku. Malou částku? Kolik to bylo? Podle policejních záznamů se prodejní cena vozidel pohybovala kolem 20 až 25 tisíc rupií, což je částka, která z dnešního pohledu vypadá téměř směšně malá vzhledem k tomu, co bylo za tím obchodem obětováno. Ale právě ta relativně nízká, chladně vypočítaná částka pomohla vyšetřovatelům pochopit, že motivem tady nebylo nic osobního vůči obětem, ale čistě obchod s ukradenými vozidly. Takže to nebyla msta ani nenávist vůči taxikářům jako takovým? Ne. A to bylo něco, co samo o sobě vyšetřovatele mátlo. Nebyl tam žádný osobní motiv, žádná zjevná zášť, jenom studený obchodní kalkul. Vyšetřovatelé zpočátku zvažovali teorii organizované skupiny zlodějů aut, běžné gangy, které fungují v pohraničních oblastech a specializují se na krádeže vozidel. Takže si mysleli, že jde o klasickou zločineckou skupinu, ne o sériového vraha. Přesně tak. A tahle teorie je vlastně na dlouhou dobu odvedla od skutečného rozsahu toho, co se dělo. Souběžně s tím ale probíhalo úplně jiné vyšetřování. A to kolem sítě nelegálních transplantací ledvin, která fungovala napříč Dillím, Harjánou a Rádžastánem od poloviny 90. let. A to bylo vedeno úplně odděleně. Ano, jako samostatný případ zdravotnického podvodu a vykořisťování chudých lidí, kteří byli lákáni slibem peněz výměnou za ledvinu. Teprve když se v roce 2004 začaly obě vyšetřovací linie protínat, jméno jednoho muže se začalo objevovat na obou stranách. Toho, kterému později začali říkat Dr. Death. Ano. A to spojení, ten moment, kdy si detektivové uvědomili, že muž zapletený do obchodu s ledvinami je pravděpodobně tentýž člověk, který stojí za mizejícími taxikáři, byl klíčovým zlomem celého případu. Takže se pojďme podívat, jak přesně se ty dvě linie propojily. V roce 2004 byl Devendra Sharma zatčen v Gurgaonu v Harjáně a to původně kvůli jeho zapletení do kauzy nelegální transplantace ledvin. Takže ho nejdřív chytili kvůli té medicínské kauze, ne kvůli vraždám. Přesně tak. A teprve během výslechů a při prohledávání jeho minulosti si vyšetřovatelé začali skládat celý obraz jeho kariéry. Vyšlo najevo, že Sharma byl vzděláním ájurvédský lékař, měl bakalářský titul z ájurvédské medicíny a chirurgie a provozoval vlastní kliniku v Rádžastánu 11 let. Takže opravdu měl skutečné lékařské vzdělání, nebylo to jenom vymyšlené? Ne, bylo to skutečné. A to je vlastně jedna z nejnepříjemnějších částí tohohle příběhu, protože ta lékařská kvalifikace mu dávala důvěryhodnost, které lidé kolem něj věřili. Vyšetřovatelé zjistili, že v roce 1994 investoval velkou částku peněz do podvodné plynárenské zakázky, kde přišel o úspory. A tahle finanční ztráta byla podle vyšetřování ten první impuls. Ano.
Podle policejních zjištění se právě po téhle ztrátě začal pohybovat na hraně zákona. Nejdřív provozoval falešnou plynárenskou agenturu a postupně se dostal do kontaktu s lidmi zapojenými do nelegálního obchodu s orgány. Vyšetřovatelé postupně zrekonstruovali, že mezi lety 1998 a 2004 fungoval jako prostředník při více než 125 nelegálních transplantacích ledvin, prováděných ve spolupráci s dalšími lékaři a prostředníky napříč několika státy. 125 transplantací, to je obrovské číslo pro nelegální síť. Je. A podle vyšetřování si za každý zprostředkovaný případ účtoval poplatek v přepočtu odpovídající 100 000 korun. Ale zásadní zlom přišel až ve chvíli, kdy Sharma při výsleších sám začal popisovat, jak tahle síť souvisela s dalším biznisem, tedy s krádežemi vozidel taxikářů a řidičů kamionů. Takže on sám ty souvislosti při výslechu vysvětloval. Podle policejních zdrojů ano. Popsal vyšetřovatelům svůj takzvaný modus operandi, tedy jak on a jeho společníci najímali taxíky nebo kamiony pod falešnou záminkou dálkové jízdy, řidiče pak zavraždili a jejich těla ukládali do kanálu Hazara poblíž Kasganj v Uttar Pradéši, kanálu, který je známý výskytem krokodýlů. To je ta část, která z toho dělá tak specifický a mrazivý případ. Ten způsob, jak se snažili zahladit stopy. Přesně. A policie to popsala jako promyšlenou metodu likvidace důkazů, protože díky přítomnosti krokodýlů v kanálu se ostatky ve velké míře nikdy nenašly, což pro vyšetřovatele znamenalo, že spoustu z jeho tvrzených vražd nešlo nikdy jednotlivě forenzně potvrdit. Takže spousta těch čísel, co se objevují v tisku, vychází vlastně z jeho vlastní výpovědi, ne z nalezených těl. Přesně tak. A to je důležité si uvědomit. Podle dobových zpráv sám přiznal, že ztratil přehled po 50 obětech a policie později hovořila o odhadech přesahujících 100 zavražděných mužů, ale forenzně bylo možné jednotlivě doložit a u soudu prokázat jen menší počet konkrétních případů. Takže když se to všechno poskládalo dohromady, obraz, který vyšetřovatelům vyšel, byl mnohem složitější, než si na začátku mysleli. Nejenom sériový vrah, nejenom obchodník s orgány, ale obojí zároveň. Přesně tak. Devendra Sharma, muž s lékařským vzděláním, který svou profesní důvěryhodnost využil dvojím způsobem. Na jedné straně jako prostředník v síti nelegálních transplantací, kde zprostředkovával operace chudým a zoufalým lidem výměnou za peníze, a na druhé straně jako organizátor gangu, který lákal taxikáře a řidiče kamionů pod falešnou záminkou práce, aby je okradl o vozidlo. A ta lékařská autorita mu umožňovala pohybovat se v obou světech bez podezření. Ano, přesně to je jádro toho, proč se mu dlouho dařilo unikat pozornosti. Byl to člověk, kterému lidé instinktivně věřili, protože byl doktor. A tuhle důvěru, jak popisují novinářské analýzy případu, dokázal využívat velmi cíleně a bez váhání. A motiv za těmi vraždami byl to jen zisk z prodeje aut? Podle policejních zjištění ano, motivem bylo primárně finanční obohacení, tedy prodej ukradených vozidel na černém trhu. I když částky, které za jednotlivá auta získával, byly relativně malé. Nebyl tam zjištěn žádný jiný osobní motiv vůči obětem samotným. To je vlastně to nejznepokojivější na tom všem. Že to nebylo o nenávisti, bylo to čistě o zisku. Ano, a to je něco, co dělá tenhle případ tak těžko pochopitelný, protože obvykle hledáme u sériových vrahů nějaký psychologický nebo osobní motiv a tady byl motiv v jádru čistě ekonomický, přestože prostředky byly nesmírně kruté. A do téhle chvíle byl Sharma pořád jenom osoba obviněná, ne odsouzená, viď? Ano, a to je důležité zdůraznit. Tohle bylo ve fázi vyšetřování v roce 2004. Teprve následné soudní procesy v několika státech měly rozhodnout o jeho vině v konkrétních jednotlivých případech. O tom si povíme za chvíli.
Takže po zatčení v roce 2004 následovala série soudních procesů napříč několika indickými státy, protože jeho případy spadaly pod různé jurisdikce Dillí, Rajasthan a Haryánu. To muselo trvat roky. Trvalo a nakonec byl pravomocně odsouzen v 7 samostatných vraždách napříč těmito 3 státy. Jeden konkrétní případ, vražda taxikáře jménem Kamal Singh, skončil v roce 2007 odsouzením u soudu ve Faridábádu a soud v Gurgaonu mu za jednu z vražd v roce 2008 vyměřil trest smrti. Trest smrti? Ale ten se pak změnil. Ano. Podle dostupných zpráv byl tento trest smrti později v odvolacím řízení změněn na doživotní vězení, takže konečný stav byl doživotí v 7 případech. Vykonával trest v Dillí věznici Tihar. A tím to ale neskončilo, viď? Vzpomínám si, že jsi zmiňovala nějaký útěk. Přesně. A tohle je ta část příběhu, která z něj dělá případ, co se táhne až do současnosti. V roce 2020 dostal krátkodobé podmínečné propuštění, ale nevrátil se do vězení a policii se ho podařilo znovu dopadnout až po několika měsících. A pak to udělal znovu? Ano, v srpnu 2023 dostal další 2měsíční podmínečné propuštění z věznice Tihar a znovu z něj nevyužil možnost se vrátit. Tentokrát zmizel na téměř 2 roky. A kde se schovával? Podle vyšetřovatelů si vytvořil novou identitu jako duchovní pod jménem Sant Dajádas Maharaj a žil v ášramu v rajasthánském Dausa, kde poskytoval lidem duchovní poradenství a ájurvédskou léčbu, aniž by kdokoliv tušil, kým skutečně je. Takže znovu využil té stejné strategie, kterou používal celý život, tedy roli důvěryhodné autority. Přesně to. Nejdřív lékař, pak duchovní. Dillská policejní jednotka pro boj se zločinem ho po několika měsíčním pátrání, které se táhlo přes několik měst, nakonec v květnu 2025 vystopovala a zatkla přímo v tom ášramu. A jaký je jeho současný právní status teď? Podle dostupných zpráv je zpátky ve vazbě a řeší se možná další obvinění související s útěkem z podmínečného propuštění a s jeho rolí v organizovaném obchodu s orgány. Ale žádný nový soudní proces nebyl k dnešnímu dni veřejně potvrzen. Jeho předchozí odsouzení na doživotí za 7 vražd zůstávají v platnosti. Když se nad tím celým zamyslím, co z toho případu vlastně zůstává nejasné? Tak především ten skutečný počet obětí. Sharma sám podle policejních výpovědí přiznal, že ztratil přehled po 50 zavražděných mužích a odhady policie sahaly až přes 100 obětí. Ale protože většina těl nebyla nikdy nalezena kvůli způsobu likvidace v kanálu s krokodýly, tak forenzně bylo možné potvrdit jen zlomek z toho, co sám tvrdil. Takže se možná nikdy nedozvíme skutečné číslo. Pravděpodobně ne. A to je něco, co takové případy dělá extrémně těžko uzavíratelné pro rodiny obětí, protože spousta z nich nikdy nedostala definitivní potvrzení, co se stalo s jejich blízkým. A co ta síť transplantací? Zůstalo z ní ještě něco nevyřešeného? Podle novinářských zdrojů síť zahrnovala více lékařů a prostředníků napříč několika státy. A není veřejně jasné, kolik z těch dalších osob bylo za svou účast v obchodu s orgány skutečně stíháno a odsouzeno. Nebo jestli síť dodnes v nějaké podobě nefunguje. To je znepokojivá myšlenka, že struktura, která umožnila tohle všechno, možná pořád existuje v nějaké formě. Ano, a je to jedna z věcí, kterou tenhle případ ukazuje na širším problému nelegálního obchodu s orgány v regionu. Tedy, že jednotlivec může být souzen a odsouzen. Ale systém, který takový obchod umožňuje, chudobu a zoufalství lidí, kteří jsou ochotní prodat vlastní orgán, ten se jedním zatčením nevyřeší. A co ty 2 útěky z podmínečného propuštění? Bylo z toho vyvozeno nějaké systémové poučení? Třeba jak se uděluje parole u takhle závažných odsouzených? To je otázka, kterou si po jeho druhém útěku kladla i indická veřejnost a část tisku, tedy jak je možné, že muž s tak závažnou minulostí dostal podmínečné propuštění po druhé, poté, co ho už jednou zneužil. Ale veřejně dostupné zdroje
nenabízejí jasnou odpověď, jestli byly udělány nějaké konkrétní změny v postupu udělování parole v podobných případech. Takže spousta otázek zůstává otevřených i teď, po tolika letech. Ano, a to je vlastně typické pro případy, které se táhnou přes desetiletí a přes několik jurisdikcí. Odpovědi přicházejí po kouskách a některé možná nikdy nepřijdou úplně. Když se nad tím celým zamyslím, co mi z toho příběhu zůstává nejsilnější, je právě ta představa všech těch rodin, co čekali na návrat muže, který se nikdy nevrátil. Mně taky. Je to případ, který se snadno stane sbírkou čísel. Kolik obětí, kolik transplantací, kolik let vězení, ale za každým z těch čísel byl skutečný člověk s vlastním jménem, vlastní rodinou, vlastním ránem, kdy naposledy vyšel ze dveří. A to, že se hodně těch těl nikdy nenašlo, znamená, že spousta rodin nikdy nedostala ani ten základní druh uzavření, tedy možnost pohřbít svého blízkého. Přesně tak. A myslím, že je důležité nekončit ten příběh jenom u čísel odsouzení nebo u dramatičnosti útěků z vězení, protože to všechno je vlastně vedlejší vedle té základní lidské ztráty, kterou tenhle muž způsobil desítkám, možná stovkám rodin. A taky bychom měli mít na paměti, že spousta lidí, co prodali vlastní ledvinu v rámci té sítě, to udělali z čisté chudoby a zoufalství, ne z volby, kterou by si za jiných okolností vybrali. Ano, to je další vrstva té lidské ceny, o které se v senzačních titulcích tolik nemluví. Lidé, kteří byli ochotní prodat část vlastního těla, protože neměli jinou možnost, jak přežít. Je to těžký případ na to zakončit nějakou uklidňující větou. Souhlasím a nemyslím si, že bychom se o to měli ani snažit. Někdy je nejupřímnější, co můžeme udělat, prostě zůstat chvíli v tichu s tím, co se stalo a nechat prostor pro ty, kteří ztratili někoho blízkého, aniž bychom se to snažili nějak uzavřít hezkou větou. Tak to necháme tak, jak to je. Děkujeme, že jste dnes byli s námi. A přejeme vám klidnou noc? Zítra zase tady s dalším případem. Dobrou noc a